Ačkoliv studio From Software poměrně často obnovuje virtuální dějiště svých her, nikdy autoři nejdou daleko od tématu temného fantasy, často s mnoha středověkými prvky. Řada fanoušků Soulsovek tak při oznámení hry Dolmen zajásala. Vývojáři si totiž dali za cíl vytvořit hru postavenou na principech Soulsborne žánru, zasazenou do vesmíru. Teorie mnohovesmíru není jen skutečnou kosmologickou teorií, se kterou pracuje například i kvantová fyzika, ale také věrným námětem knih, filmů a pochopitelně i her. Alternativní vesmíry a jejich hrozby jsou tématem také akčního RPG Dolmen, ve kterém se v kůži odvážlivce vydáme na planetu Revion Prime, kolonizovanou lidstvem s cílem těžit vzácné krystaly Dolmen. Ty jsou totiž možná vůbec nejmocnější silou ve vesmíru, protože dokáží otevírat portály do jiných dimenzí. Asi vás nepřekvapí, že se vše rychle zvrhne. Na povrchu planety nenajdete jediného přeživšího, protože vetřelci přicházející z otevřených Dolmen portálů všechny pobili. Příběh na první pohled, ne zrovna originální, a nutno dodat připomínající v mnoha ohledech provařený dům, postupně ozvláštní rozkrývání historie planety. Původní obyvatelé, po níž tu zůstaly monstrózní krámy, totiž byli v době největšího rozkvětu záhadně vyhlazeni. Pokud vás popis příběhu zaujal, s trochou nadsázky musím říct, že jsem v jeho přednesu odvedl více práce než samotní autoři. Nové informace získáváte pouze z terminálu, kde nechali textové vzkazy těžaři Dolmenu či další pracovníci. Laxní vyprávění příběhu dokreslují i podivné momenty, kdy čas od času narazíte na přeživší původní vyhlazené mimozemské civilizace, kteří jen tak postávají v rohu místnosti, jako by se nic nedělo. Jako by celá jejich rasa před lety nevyhnula a oni jsou možná posledními zástupci svého druhu. Příběh nicméně není vyloženě důležitý a jeho pasivní vyprávění skrze vlastní objevování světa opět připomíná Soulsborne žánr. Vlastně ten připomíná celá hra a nijak se za to nestydí. Sám nemám i s velmi výraznou inspirací až kopírováním v rámci umění problém, ovšem kopie by měla původní dílo svým napodobováním velebit a ctít. Místy bezúčelně vysoká obtížnost a ne zrovna dobře okopírovaná hratelnost, ale žádnou velkou podstou není. V prvních minutách bude frustrace ze hry opravdu vysoká a je jedno, jak rozsáhlé zkušenosti se Soulsborne žánrem máte. Úplní nováčci budou třískat ovladačem do stolu po zjištění, že jediné seknutí řadového protivníka ubere třetinu života, zatímco harcovníci žánru budou otáčet oči v sloup z toho, jak nešikovně autoři svou předlohu kopírují. Základní principy jsou přitom naprosto totožné. Ukazatel života mizí rychleji než světlo v černé díře a vy přitom musíte neustále sledovat svou výdrž, klesající s každým máchnutím zbraně nebo jiným rychlým pohybem. Tradičně pak volíte mezi přesně načasovaným blokem nebo úskokem, zatímco se strachujete o nazbírané body, které v případě vaší smrti zůstanou ležet vedle vaší mrtvoly a máte tak šanci je při druhém pokusu získat zpět. Achillovou patou jsou právě souboje. Prodleva mezi naznačením útoku protivníka a jeho provedením by se často dala měřit na milisekundy. Démonský jemzák jen cukne pacičkou a než stačíte mrknout, už máte třetinu ukazatele života pryč, takže blokování útoků moc nefunguje, alespoň tedy u mě. Daleko lépe tak poslouží klasické uskakování, kde je ovšem potřeba hlídat hladinu výdrže. Problematické je také uzamykání kamery na nepřítele. Často vám hra označí protivníka stojícího úplně jinde a který ještě ani nezaregistroval, že jste v místnosti. Místo toho vás ale už stihne ten stojící přímo před vámi připravit o půlku zdraví. Ve stísněných prostorech navíc uzamčená kamera nabízí naprosto šílené úhly.
Po pár hodinách si na chování hry zvyknete a řadu nepřátel se přeci jen naučíte číst, ale nikdy ne dokonale. Jejich umělá inteligence je totiž činí značně nevyspytatelnými, i když to často hraje i ve váš prospěch. Pokud je odvedete jen kousek dál od místa jejich původního výskytu, ztratí noty a přestanou útočit nebo se kompletně zastaví. Těm létajícím pak dokonce můžete zamotat hlavu tím, že budete běhat do kolečka. Jako takový malý hack působí střelné zbraně, od slabých pistolek až po samopaly nebo na blízko ničivé brokovnice. Střelba je sice jen doplníkem, který rychle vysává energii a tak nemůžete střílet příliš často, ale pokud se vám podaří udržet si nepřátele dál od těla, můžete se prostřílet skoro celou úrovní. Vše, co bylo právě řečeno, znamená jedno. Dolmen zkrátka není příliš zábavnou hrou. Je fakt, že po vyčištěné úrovni, ba po každém padlém protivníkovi se dostaví úleva, ale tu si nesmíte plést s radostí ze hry. Je to pouze radost z toho, že daný souboj nebudete muset absolvovat znovu. Lý podíl na tom má i mizerný pocit ze soubojů jako takových. Ačkoliv repertoár sečných zbraní je vcelku široký, od dlouhých dvouručných mečů až po sekiry, drápy nebo meče zahnuté jako srpy, sekání a střílení do nepřátel připomíná pouťovou střelbu ze vzduchovky na dřevěné špejle s nalepenými obrázky. Dolmen jsem zkrátka opakovaně zapínal jen kvůli tomu, abych mohl s klidným srdcem napsat recenzi, jinak bych nejspíše skončil s hraním po jedné nebo dvou hodinách a vlastně by to byla trochu škoda. Příběh, byť velmi laxně vyprávěný, vás začne zajímat a toporné nepřátele časem alespoň trošku prokouknete. Jednou z mála opravdu kvalitních věcí jsou boss fighty, které jsou na rozdíl od celého zbytku hry opravdu nápadité a potěší i vcelku pestrá paleta nepřátel a hororová atmosféra, nabízející při hraní se sluchátky slušivý mix Dead Space a Gigerovského vetřelce. Součástí hry je také kooperativní multiplayer postavený právě na drcení bossů s přáteli. Ten jsem si však pro nedostatek hráčů před vydáním hry nemohl vyzkoušet. Jako v řadě jiných her ale předpokládám, že kooperace zábavnost hry o něco zvýší, i když je zarážející, že pro vytvoření multiplayer hry potřebujete v kampani nazbírat 3 Dolmen krystaly, které není úplně jednoduché sehnat. Dolmen tedy má své světlé okamžiky, nenapadají mě však pádné důvody, proč byste měli hře dát šanci v záplavě jiných her. Pokud vás Soulsborne žánr příliš nebere, Dolmen rozhodně není hrou pro vás. Naopak, pokud jste fanoušci tvorby studia From Software, budete možná o to více nad hrou ohrnovat nos. Ti otrlejší možná vezmou Dolmenem zavděk jako nepovedenou kuriozitou. Největší slabinou hry je skutečnost, že svůj vzor kopíruje velmi špatně, takže nepřichází s ničím originálním a zároveň to, co už znáte z jiných her, není nijak zdařile zpracováno. Nicméně pokud byste byli herními masochisty a lákalo vás virtuální sebemrskačství vysokou obtížností, jazyčky na vahách by mohla ve prospěch hry posunout cena, která je oproti velkým novým titulům poloviční. Welcome to Revion Prime. Pokud se vám video líbilo, budeme rádi za váš like a jestli nechcete přijít o další videa, odebírejte náš kanál.